Myslím, že první pozvání probíhalo před 4 roky. Myslím, že 4 roky od Simony Matáskové. Já jsem se tomu tak nějak podvědomě bránil, neměl jsem na to chuť. Měl jsem spoustu takové jiné práce, nebo možná jsem ani neměl tak jako náladu něco zodpovídat a z něčeho se zpovídat. Nebo... A potom to bylo ještě jednou a pak Simona, protože jsme se potkávali samozřejmě na přípravě nějakého linkování v rámci seriálu, který točím na televize Nova, tak mě říkala, ale Martě, proč ty to Krauzíka nechceš jít, to je taková příjemná věc. A já jsem zrovna viděl nějaký 2 díly, které se mě líbily a myslím si, že po těch letech i dokonce tak nějak Honza jako trošku zmírnil, už to nebylo tak drsný, tak se mi to zalíbilo a říkal jsem si, čekal, tak proč ne? A upletli jsme to vlastně před měsícem a půl, po 4 letech. Takže jsem rád, že jsem tady, proto jsem to přijal, protože tak nějak asi k tomu člověk musí dozrát. Takhle. No tak přihodilo se to dost, tak samozřejmě každý rok byla nějaká premiéra. Roste mě dítě, nebo nám roste dítě, takže první školní rok, což byl taky krásný. No a pak spoustu dalších věcí. Já myslím, že byl by to dlouhý výčet, ale v podstatě v rámci práce to byl velmi, velmi úspěšný a přinesl mě spousty příjemných věcí. To mě baví, určitě. No, víte, já jsem, můžu se ptát na cokoliv. Na cokoliv nemám nic, co by bylo, a když by mě něco vadilo, tak si myslím, že jsem člověk, který to velmi otevřeně řekne a smeteme to se stolu. A myslím si, že nejsme tady v rámci nějakého výslechu nebo objasňování věcí. Já nepotřebuji nic objasňovat, spíš si myslím, že mě baví na tom takový ten rychlej průřez. A možná, že Honza vlastně vybere takový ty stěžení věci, které se tak posledních, já nevím, 25-30 letech staly, protože mě bude tento rok 50 v květnu. Takže můžu říct v posledních 35 letech. Ty vole, to je doba. Tak v nejbližší době, v podstatě v nejbližší době, neustále mě můžou vidět po celé vlasti české, pakliže navštěvují divadla nebo kulturní domy ve svých městech. Divadelní spolek Háta. Potom pražskou scénu máme divadlo Palas, které je velice známé. Tak tam vystupujeme společně s dalšími soubory, které tam jsou. A to je tak 3x v měsíci. No a co se týká televize, tak to samozřejmě je přístav, který funguje nadále a jede do června, což byla příjemná práce, no a pak ty další seriály, které jsou na jiných televizích, takže to funguje příjemně. Ale jo, je takovou, ale takovou vlastně příjemnou, jsem plný očekávání. Já zaprvé mám takový pořad One Man Show, kde jsem jenom sám, takže určité věci, na určité věci jsem zvyklý. Ale je to taková příjemná věc, to, co teďka cítím. Těším se. Těším se i na takový jakoby, jako mírný boj a to je vždycky to je příjemný.